Dneska to byl velký boj, Plameny vyhráli až prodloužení. Vašku, můžeš nám popsat ten zápas? No tak kromě těch 10 minutech na začátku jsme byli jasně lepší, no. Nepadalo nám to. No a pak naštěstí v prodloužení jsme vyhráli, no. V tom prodloužení to bylo nervy, jak bylo těžký uhlídat si jejich breaky. No bylo to hodně těžké, oni to hrajou, vlastně jenom hrajou, že to vyhodí a útoční se jedou, no. My jsme to naštěstí si beci pohlídali a pak Jichyč vybyloval faul a naštěstí to tam Káňa dal krásně do brány. V té druhé třetině tam bylo hodně šancí, pak vlastně soupeř dal, dejme tomu z první jejich vážný šance, vyrovnala 1-1. Nesložilo vás to trošku psychicky? No trošku jo, ale pak jsme se uklidnili a začali jsme hrát tu svoji hru, takže bylo to pak v pořádku. Dobře, díky. Jako druhý se k mikrofonu postavil Michal Kaňka, střelec vítězné branky. Michale, tradiční otázka, mohl bys nám popsat ten zápas? No tak dneska jsme si to protrpěli od začátku do konce. Nebyl to hezký zápas pro diváka i pro nás. Byla to spíš taková plácaná se šťastným koncem pro nás. No. Dneska vyhrál šťastnější tým. Trutnov praktikuje takovej hokej, vyhazování. Právě no, ono to je, oni se s tím napářou zádu, ono se těžko napadají, protože první back jsou dělat, který to napálí na icing a oni se snaží dojíždět a to, takhle to hrajou a je takovej divný hokej no, pro nás. Je na to nějaký protisystém? Bude proto protisystém, když musíme dát dva góly, aby jsme vedli dva góly, aby oni museli začít něco hrát a jezdit do nějakých breaků, ale jak je to furt takhle natěsno, tak oni hrajou furt to stejný a těžko se proti tomu hraje. No. Po druhé třetině vás trápil golman Ješke opět? Tak on nás trápí celou sérii, jo. Je to vynikající golman a ten se dá říct, že drží v té sérii takhle vyrovnaně. No. Co teďka do pátečního zápasu? A tak tam se zase začne od nuly a já věřím tomu, že to bude zápas, když jsme tam hráli ten první a akorát, že už to, že to udržíme a že se to necháme takhle utýst tu poslední třetinu. Do Trutnova se chystá, už jsou skoro zaplněný dva autobusy fanoušků, jak se na to těšíte? No, tak to je super, protože už ten minulý zápas nám tam vytvořili takřka domácí prostředí a je to super a strašně moc jim na to dík, no, že takhle jezdějí. Dobře, děkuju.